Psal se rok 1966. Byla temná a hustá noc a zrovna ten den byla vykradena nedaleká hrobka Kleinerů. Jedna z hrobek nižší šlechty Kleinerů byla vykradena hrobka i se zlatem a částmi těla. Ráno, jak šli do práce, našli hlavu jednoho člena z rodiny Kleinerů pověšenou na ohradě jízdárny v nedalekém Hřebčíně v Subotíně. Poslouchej. Já jsem slyšel, že když oni tady dali tu hrobku pryč, jakože ty mrtvoly, že tam všechno šlo někam pryč, se pohřbilo, takže se tam začaly dít nějaký divné věci. Nic se tam nedělo. Nic se tam nedělo. Že se tam lidi bojí strašně chodit, že... Ne, my tam chodíme, protože žena dělá předsedkyní zahrádkářů, tak tam chodíme třeba tu hrobku uklízet, jo? Aby to bylo vyhrabané, vyčištěné, protože je tam spousta stromů, to foukne vítr, haluze jsou dole, nedá se tam chodit, tak to tam uklidíme a každý rok jdeme dovnitř, tam děláme pořádek. A jaký rok jsi říkal, že se tam zasadil ten strom? Tady? No. 46? 46, tady. A u zbrojnice, no to mělo být jako lípy svobody. A stala se třeba tady, nevím, nějaká událost, že se tam třeba někdo u toho potoku nebo u řeky utopil nebo nic takového, nebo to se jenom povídá? No, utopil se vyvedárce tady z toho mlýna, jak tam byl ten pohřeb toho Richtera, tak jeho syn. Tam vyvedárce, to je skoro u Vernižovic. No tady na tom mostku, na té lávce, co se prochází. Tam najdete takovou ceduličku. 15 let je to, co se tam oběsil ten Měrkovi. Proč se oběsil? No, kvůli ženě, no. Umřela, nebo? Kvůli manželství, no. Nestačili jeden, tak Jo. hoši tady ještě tak pěkně vyzradili, že jestli má rád, já to řekl už ve třech, ať utíká dom, protože jeden už byl doma. On byl v hospodě a tam mi to řekli, on šel a bylo to pravda, tak se oběsil. A to, jak jste říkal, že ten hotel Dolte, tak když bylo jako zdravotní centrum, tak to jako sloužilo hlavně jako pro vojáky, nebo? Ne, pro vojáky, to sloužilo těm železárnám. V kanceláři tady bylo všechno možné. A nevíte, jak je tady dlouho ten hotel v tím parku, nebo co to je? To byl zámek. Zámek, to bylo sídlo Kleinu. A tam je, myslím, dokončení toho bylo, myslím, 1867, nebo to já si nespomínám. Je to tam napsané na tom zámku.